A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Veronika Žilková. Veronika Žilková, známá česká herečka, už tady byla několikrát, ale dneska je tady poprvé jako vlastně manželka diplomata, která se nedávno vrátila s diplomatickými se v Izraeli předčasně, protože Martin tam zůstal, že jo? On je na té misi. No a ty seš tam. No počkej, ale ona žena diplomata, to je taky zvláštní pozice a je to diplomatická pozice, ne? Je to, ano, já jsem se jmenovala rodinný příslušník doprovázející státního úředníka dlouhodobě vyslaného do zahraničí. No. Předtím jsem byla jenom herečka. No, to jsi to dotáhla až tak daleko. Teď už jsem zase herečka. Teď si zase spadla tady do té herečky. No, ale tak ona to má řadu takových úskalí, že jo? Jako manželka diplomata se musíš držet nějakých diplomatických regulí, ne? Například i v tom místě toho pobytu. No, musíš si dávat pozor na pusu, což pro herečku je teda dost jako těžký. Zajména v politice asi. No, to je výborný, protože já můžu na jakoukoliv otázku třeba k volbám nebo k politikům, tak já odpovím, je proti diplomatickým zvyklostem na toto odpovídat. No, to je super. No a máš pokoj. No, ale tak ona ta vaše mise, nebo Martinova pokračuje, byla zajímavá v tom, že jste šli do Izraele, ty jsi tam nikdy předtím nebyla. Já jsem tam nikdy předtím nebyla a jsem strašně vděčná osudu, protože teď jsem samozřejmě zamilovaná do Izraele, chtěla bych se tam odstěhovat a žít tam do konce života. Až takhle to propuklo? No. A já co? Jsem totiž nikde předtím nikdy nebyla, takže... Ty jsi nebyla nikde předtím? No, tak... Já jsem byla možná v Bibione, no. Jo, takhle. Ale já jsem jakoby nikde díl než týden nebo 10 dnů, co jsou ty pobyty. Ano, no, ty rekreační, jo. Já jsem byla s dětma tak a poprvé jsem byla vlastně v životě tak jakože jsem měla čas pro sebe a mohla jsem tu zemi procestovat. A já jsem, ale myslím si, že by se mi to stalo stejně s tím Izraelem, protože Izrael... je uchvatnej. Izrael se procestuje rychle. Ty jsi tam byl? Ne. Zatím ne, rád bych tam jel, dokonce tam chci se všema synama. O to je to těžký, ale vždycky mám takovej ten pocit, co lidi mývají, že teďko zrovna tam není bezpečno. Tam je ohromně bezpečno, protože Izraelci bezpečnost předvídají, takže tam je mnohem bezpečněji než v Evropě. A chodí tam kluci i holky povinně na vojenskou službu, takže mají spoustu vojáků, který ty hranice hlídají. A někdy vidíš, jak letí raketa, ale ty v zápětí vidíš, jak ji někdo sestřelí, takže to je vlastně... Jo, čili to je vlastně takový večerní ohňostroj. Ale ta, ne, tak samozřejmě, že nechci jakoby znevažovat nějaké oběti, ale oni jsou tak strašně jako v té bezpečnosti na vysoký úrovni, že opravdu je to bezpečnější, než je do Paříže. No to asi jo, tak oni bez bezpečnosti by přestali existovat, což jsou si vědomí. No dobře, ale tak to je bezpečnost a to, že se tam samozřejmě v tomhle prostředí musí ostražitě hlídat. Ale tak to přece není snadný, hebrejština, to písmo a tak dále, teď to je... No tak to byl problém třeba v obchodě, protože jsem nevěděla, jestli jsem si koupila mouku nebo savo. Jo. To jako a jak jste zjišťovala? No právě. Ne, chodila, než mě teda naštěstí moje starší děti v Čechách mě vysvětlili, že existuje aplikace, která to přeloží, jenomže zase na to potřebuješ data, takže jsem si musela koupit kartu a než pochopíš, jakou kartu si koupíš, tak si koupíš hodněkrát špatně a pak zjistíš, že se ti hodí ruština. Tam, no. Ano, já jsem byla nadšená, protože v obchodech, oni teda, Izraelci se chtějí domluvit se všema. A je tam strašně moc potomků Čechů, teď je tam spoustu holek vdaných jako za Izraelce, takže já jsem rok tam učila češtinu. Tak a jsem kolik se jich tam bylo? Kolik... Naučit hebrejštinu vůbec, protože jsem tam učila češtinu? Učila češtinu jako dobrovolnice zadarmo. Počkej, ty jsi učila češtinu pro nějaký rodiny, kde byla Češka nebo Čech? Kde byla Češka nebo Čech a oženili se tam, nebo vdali a pak jsem učila i ty Izraelce, což bylo výborný. A říkala jsem si, že jako pro ně to není mateřský jazyk, ale tchýnin jazyk. Ano. Protože aby se domluvili, většinou to byli Izraelci, co si vzali ty český holky, my Češky, jsme tam provdatelní v jakémkoliv věku. Jo. Jo. Prosím tě.
Fakt, jako... V jakýmkoliv věku? V jakýmkoliv věku. Musím říct, že když mě poprvé zastavil nějaký stařeček na pláži a volal na mě, come on, come on, tak já jsem tak jako, a říkala jsem, prosím, co jsem zvyklá pomáhat, ano. Mám seniorské matku. A on říkal, co vám je? Anglicky. A říkám, mně nic, já myslela, že vám něco je. A on říkal, ne, vy jste smutná, já jsem Abraham a pojďme na kávu. Jo. A já říkám, super, tak jako, já, on mě nezná z televize, takže jo. Nemám takový, zbavila jsem se ty stíhy, že jsem Žilková. Ano. A normálně mě důchodci zvali na kafe. Já jsem vám nadšená. A on byl jako ready jinak? Viděl. Jo. Ale já jsem byla blondýna a ty blondýny tam prostě v Izraeli. Jo, v Izraeli blondýna, to je zjevení. A my se furt, já jsem se furt smála, jak jsem taková, jakože ta herečka, ano. Tak jsem furt dělala jako šalom. A oni si asi mysleli, že to je možná výzva nějaká. Protože ty Izraelky jsou takový zamračenější, jak oni jsou v té armádě, tak jsou takový ostrý a tam se o děti starají chlapy a oni mají nejvíc vysokoškolaček na počet žen, teda jako v populaci. No jo, tak Izrael má řadu takových jaksi primárních parametrů, který i v IT technologiích a bezpečnostních právě a v kryptografii a nevím co. Ale dobře, ale tak když tam přijedeš, a nikdy jsi tam nežila, je to jiný klimaticky, je to země exponovaná teda tím okolím, tak to musí být docela zvláštní, anebo to šlo hladce? No tak já jsem tam jela vyděšená a z prvního brzdícího auta jsem si myslela, že vyskáču a postřílej mě a oni mě jenom pozdravili. Tak to jsem byla taková zaskočená, ale hrozně rychle jsem si tam zvykla a opravdu se tam člověk cítí bezpečně. Pravda je, že třeba do obchoďáku nebo do kina jde pořád přes rámy, pořád kontrolujou kabelky, ale to jsou ty Rusové, tak to se domluvíš. Ale to tam pořád hlídají, takže se nedá zaparkovat bez prohlídky auta, bez toho, aby to projelo nějakým rámem. A takže první den se těch rámů lekneš a druhý den jsi nadšený, protože si říkáš, tak oni mě se starají o moji bezpečnost, můžu pustit strach z hlavy. No a pak už jsem tam byla vlastně jenom do té země zamilovaná a tím... Ty jsi tam byla jak dlouho celkově? Jsem tam byla roka 3/4. Roka 3/4. No a ty jsi se vrátila kvůli mamince, ne? Já jsem se vrátila, ona byla nabídnutá dobrovolná evakuace rodinných příslušníků od ministerstva zahraničí, protože přece jenom ta zdravotní péče asi je tam hodně drahá pro ten stát. No a mám 96-letou matku, která měla ještě 12 zubů. Se tomu směju už je nemá. Já jsem přijela. Jste se pohádali, jo? Já jsem přijela, ona je prostě měla nějakou sepsi a takže všechny zuby jsme vytrhali v době covidu a babička to přežila a prostě... No ale tak ty jsi přijela hlavně, aby ses mohla věnovat té péči o ní. No a pak mám tady ještě vlastně zbylých... 4 děti, počkej. Ne, jedno. Stačí zhruba. No. Zhruba 4, no. Plus minus 4, no. A 15-letá byla s náma, takže... Plus minus 4. No my se Stropnickým vlastně dohromady vlastně máme 9 dětí, ale já nikdy nevím, který jsou jeho a který moje. No tak všechny jsou vaše. Ano, on je vzorný otec, on si mě vzal... S 5 dětma, to je dobrodruh prostě. To já nebo to nevěděl, to je druhá možnost. Já myslím, že četl bulvár. No ale počkej, a teďko on tam teda plní, on je tam velvyslanec, že jo? On je to zajímavý, protože on byl velvyslanec ve Vatikáně přece. On byl v Portugalsku, v Římě, ve Vatikánu a tohle je jeho 4. mise. Tohle je 4. Ne, mně to přišlo zajímavý, potom Vatikánu zase jít do Izraele, to je dobrý. No tak je to vlastně, že ten Vatikán uznává jenom nový zákon, Izrael jenom starý zákon, tak konečně si tu knihu jako doplní celou. Doplní celou, ano. Si to prostuduje ze všech stran. Ale teda ta země právě tou, já jsem, protože jsem z katolické rodiny, tak jsem vlastně znala jakoby hodně tu Bibli. A když opravdu seš na tom místě, který je magický, tam když stojíš na pláži, tak ten písek se takhle hejbe, protože tam prostě jsou, tam je nějaký magnetismus. Když jsi na poušti, tak tam prostě všecko je v takový jako zvláštním, nejsem blázen, ale je to takový, že vlastně je jasný, že to tam muselo vzniknout. Ale ty tam... Takže jsem se rozhodla, že bych vlastně chtěla českým divákům ukázat, jak je ta země krásná, bezpečná a pro Čechy důležitá, aby poznali opravdu, jakoby... My s nima máme jedny z nejlepších diplomatických vztahů v Evropě.
No až od roku 93, co je Havel zase no, navázal. No, no, od roku 93. No tak ty ostatní ale mají horší vztahy s Izraelí než my. To je proti diplomatickým zvyklostem k tomuto se vyjadřovat. To ti možná zůstane i doma, že Martin řekne, kde jsou ty peníze. To je proti diplomatickým zvyklostem se k tomuto vyjadřovat. No ne, ale tak to já jsem jenom tak poznamenal. To je můj dojem, nebo můj názor. No a ty jsi tam učila češtinu a kolik tam bylo těch lidí, co o to měli zájem? No, 100 rodin přišlo. 100 rodin? A pak jsem učila ty tatínky, což byla velká legrace, protože jsem jim vyráběla slabikáře. Tam je vzácnost třeba český časopis. Když někdo přiletěl z letadla, přines časopis, tak já jsem potom vystřihovala třeba modelky, já nevím, třeba Krajinovou. A tam bylo napsáno, to je nos a šipka, jako to jsou oči. Protože aby to ty tatínky bavil, ten slabikář. To je zadek. No, ale oni se učili česky, protože teda měli někoho z Čech. Měli tu ženu a aby se právě s tou tchýní domluvili, no, proto jsem to nazvala tchýnin jazyk. Aha. Takže se učili jako pivo, tchýně si hodná, takový důležitý věty. No, takový tradiční, ano. A ještě mě řekni, a byla jste na nějaký akci diplomatický, tak to musíš jít, ne, když je nějaký... No ano, to jsou státní svátky. Státní svátky. Byla jsem u pana prezidenta, když měli státní svátek Izraele, a to bylo výborný, když jsem si vzpomněla, jak tady módní policie deptá všechny herečky, co mají na sobě. Ano, ano. A u pana prezidenta někdo měl prostě smoking, někdo měl kroksy a kraťasy. Jo. A vůbec to nikdo neřešil. Já jsem vzala všechny svoje staré modely z Čech a byla jsem za nejlíp oblíkanou. Jo. Oni na to kašlou. Počkej, jsem si jistá, že jste byli u prezidenta? Byli, hrála tam africká kapela, takhle byl státní svátek na zahradě prezidentový vily, tam byli všichni diplomati. Úžasný. No ne, ale není to někdy... Jsou neformální hrozně. Jo, no ale někdy ty diplomatické akce, mně přijde, že to musí být náročný právě dodržovat ty formální zvyklosti a zdvořilý konverzace a tak dále. Nevysilovalo tě to, nebo ne, bylo vůbec, to... Byla, pro mě potom, co prostě, já nevím, jsem, jak já jsem z prostředí, kde jsem potkávala zpěváky, herce, ano, takže ano. Pro mě to není, je to jako recepce, já jako vím, recepce. Já to chápu, ano. A ale byl... že tam právě musíš dát ten small talk takovej zdvořilostní a tak dále. Jestli to není... Tak to umím zahrát, ne? Já zase tak špatná herečka nejsem, ne, no, zahrála diplomatku. No, ale jestli to není opravdu, když 3 hodiny hraješ takhle ty zdvořilostní fráze. Zase, tak... zase tam není bulvár, to je úžasný, no, to je taková pravda. Svoboda, že ti nikdo nechce nachytat všichni. Oni mají jako vlastně v tom diplomatickém světě je předepsaný přátelství. Ano, ano, to je pravda. A to je jak s kolegyněma v šatně, prostě musíte spolu vyjít. A to je bezvadný. Pro mě takovýhle spíš šok byl, když jsem byla s Martinem. Ale já mám pocit, že zdržu a že se nedostane na ty další. Neboj se, neboj se. Jsou taky výborný hosti. Jsou tam... Neříkej to. To je proti diplomatickým zvyklostem, abys tady vytrubovala další hosty. No. Ale že když jsem Martin, než se stal diplomatem, tak byl ministr. Já ano. Jsem s ním jednou zažila jeho cestu na nějaký summit do Bulharska, do Sofie. A tam byl program i pro manželky diplomatů, takže jsme přes den byli v nějakém muzeu a pak jsme byli v nějakém společném obědě, kde jsme zase jakoby se snažili to přátelství mezi těma zeměma potom, že po té ženské linii jako prohloubit. A večer byl koncert a byl na takovým, taková dvorana se schodištěma, takhle jsme stáli v hloučku, tam nějaký konzervatoristi hráli na violončelo. A já jsem se takhle koukla vlevo a tam stál Lukáš Pavlásek. A já jsem s ním chvilku předtím ještě hrála, takhle měl puštěný ty vlasy a byl takovej jako přihrblej. A já jsem říkala, tak on tak vždycky tak stojí Lukáš, ano, ano. Že jo? A já říkám, tyjo, co on tady dělá, Lukáš Pavlásek na summitu v Bulharsku, všech hlav evropských států. A tak jsem tak, protože na Martina Stropnickýho já moc mluvím, že jo, moc se směju, tak jsem jen tak, protože stál vedle mě, tak jsem tak neudělala, čau Lukáši, a udělala jsem takový jako... A on udělal na mě taky takový jako, a tak jsem tak jako, jsem říkala, to je, a teď jsem tak jako strčila do toho Stropnickýho, říkám, vidíš ho? A on říkal, koho? A já říkám, Pavláska. A on říká, to není Pavlásek, to je Boris, ne Boris Jelcin, já jsem blbá. Boris Johnson. Jo, tak ještě jednou. Ještě, že tam je ten hodnej, ten pan režisér, takže byla jsem v tom Bulharsku. No celý to chce, to nedávej celý. Boris Johnson.
Podívej, pokud se na tohle bude dívat někdo z britské ambasády, pak se podívá na kolegu Pavláska, tak myslím, že bude proti diplomatickým zvyklostem, aby si kdykoliv kamkoliv ještě jela. Veronika Žilková! Já jsem to nedopověděla.